Vstupní hala je monumentální. Vyzvednete si v ní své palubní lístky nebo odevzdáte zavazadla. Moderní navigační systém vás také zavede na kontrolu dokladu, ze které se následně přesuneme na rentgen. Takto vypadá nový letištní terminál, který se dočkal svého grand openingu v pondělí 15. ledna. Všechny věci, které jsou také, když jdete na normální prohlídku na ránu, projdete bezpečnostním rámem. Také hejtman Pardubického kraje Martin Netolický se nový terminál pochvaluje. Kraj tak získal další možnost, jak se z něj snáze dostat do jiných koutů světa. Oblíbená by například mohla být linka do Londýna nebo nově také do Španělska. Terminál Jana Kašpara má zkrátka co nabídnout. 3, 2, 1, střih! Ten prostor je obrovský a předpokládám, že je tady dostatečná rezerva i pro případné velké množství, a teď mám na mysli nejenom přilétajících a odletajících letadel, ale také samotných cestujících. Zatím těch destinací je několik pravidelných, pak tady jsou čártry, ale my musíme především doufat, že těch pravidelných linek bude co možná nejvíce a na to bychom se měli soustředit. První cestující budou možná moci odletět z terminálu Jana Kašpara už 29. ledna. Nejpozdější termín odletu prvního letadla z nového terminálu v Pardubicích je pak 1. února.